Sledujete reportáž televize FilmPro, zpravodajství z vašeho regionu. Tanec, společenské chování, živá kapela. Mnozí z vás již správně tuší, že nyní bude řeč o kurzu tance pro mládež v Klatovském kulturním domě. Jarní taneční se posunuli opět o kousek dál. Uskutečnila se už druhá prodloužená a to znamená, že se toho tanečníci už hodně naučili. Umíme skoro všechno. To znamená, z těch 10 tanců umíme 9, ten 10. nás čeká příští lekci, kdy odlítáme do Brazílie, Rio de Janeiro, pláž Copacabana a je to brazilská samba. No ale dneska vlastně předvedeme těch zbylých 9 tanců, to znamená vals, tango, valčík, slow fox, quick step, cha-cha, rumba, jive a samozřejmě naší českou polku. Dále večer si zahrajeme takovou soutěž s balonkama, dále se naučíme asi ještě 2 tanečky, včetně mazurky, protože ta nás může překvapit taky na zábavě nebo na plese kolem půlnoci. Tentokrát nám hraje taky kapela a ta kapela, ta se jmenuje Sentiment, je to vlastně taková mladší kapela, jsou tam zajímavé nástroje, třeba housle. A to je zajímavý doprovod potom při jakékoliv muzice. Takže Sentiment nás bude doprovázet na této prodloužené i na další druhé prodloužené. Kurzy nejsou jen o tanci, ale také o vhodném chování ve společnosti. Je to takovou nedílnou součástí takzvaný bonton, kde probíráme základní principy, jak se máme chovat, co máme udělat ve společnosti, jak se máme oblékat. Je tam vlastně i stránka stolování, to znamená máme i slavnostní večeři a u toho si budeme povídat, co se čím jí, jak se třeba flambuje a podobně. Takže to je součástí celého tanečního kurzu, které vlastně připravili Městské kulturní středisko v Klatovech ve spolupráci s naší taneční školou Krejčík. No a co nás ještě čeká, krom té karnevalové lekce a stolování a slavnostní večeře, tak potom samozřejmě 2 závěrečné. Jedna prvního kurzu je 17. dubna a druhá toho druhého kurzu je 24. dubna. Tak na obě vás srdečně zveme. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz